Takže ahoj, jsme na farmě Kvos a jsme tady proto, že tady byly běžecké a handbikeové závody, na kterých jsem nesměl chybět. A závodili jsme i s normálníma dětma s rallyma. A já tady mám vedoucího Černých koní Tomáše Polka. Ahoj. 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 Zdravím všechny, ahoj. Tak Černý koně, jsme spolek, organizace prostě lidí, kteří máme, všichni sledujeme stejný cíl, a to je pomoc dětem se zdravotním postižením a pomoc jim k pohybu. A je to prostřednictvím speciálních kol. Tak de facto výrobu dělá kolega Miloš, který je vlastně takový ten otec, duchovní otec vynálezce, který vlastně ten handbike, tu konstrukci de facto zestrojil a podle toho se to vyrábí stále. A my jako Černý koně zaměstnáváme i handicapovaný, takže na té výrobě vlastně se podílí handicapovaný, že máme chráněnou dílnu, dneska už vlastně sociální podnik. A snažíme se prostě vyrábět ty kola, které nejsou běžně na trhu, které se nedají sehnat. A dalším krokem je, že tyto kola se snažíme, aby děti od nás dostali zdarma. Že naším cílem je najít ty sponzory, který ty kola zaplatí. Ale to... A jak vám můžou lidi pomoct? No, můžou nám pomoct všelijak, ale nejvíc asi finančně. To je, když nám pošlou na sbírkový účet nějakou tu korunu. Nebo třeba oslovej partu v práci a společně. Třeba vyberou peníze na jedno kolo. Tak nemůžou pomoct nejvíc. De facto cílem Černých koní nebo smyslem je přinést pohyb do životů lidem, kteří mají prostě problémy díky nějakému zdravotnímu postižení, tělesnému handicapu. A zaměřujeme se teda hlavně na děti, protože u dětí je pohyb zásadní a důležitý, protože se podílí na mentálním vývoji. No, takže vlastně pohybem děti předchází sociálnímu zaostávání, a vlastně díky pohybu se i lépe uplatní potom v životě jako dospělý. A což je super, protože tenhle ten cyklus vlastně těch videí by měl ukázat dětem, hlavně teda rodičům dětí, co všechno se dá dělat, protože Míša, že jo, jako 15 letý tady pomalu republikový matador všech možných sportů, tak samozřejmě nesměl chybět jako součást vašich Černých koní. Byť je to teda už hodně fousatá historie, co jste se v Chrudimi na Báře setkali poprvé na tříkolce. A tak je super, že teda takový organizace, jako jsou Černý koně, existují. Takže já jenom za sebe, spoza kamery, pokud máte dítě, který je postižený, nestýďte se, najděte si na stránkách Černé koně a v podstatě oni už udělají všechno za vás. A vy se stanete součástí něčeho, co je úžasný, co je plný sportu, radosti, úsměvů a super lidíček. Tak připravil to dobře, mně se to líbilo. A bylo na to krát trhač, takže jsem si vyzkoušel i sprinty a bylo to těžká. Těžká, jo? Krátká, ale těžká, protože tam byl velký kopec nahoru. Ale no, dobrý. No, tak přeci jenom to bylo trošku odlišný oproti většině závodů, které jsou relativně po rovině. Tady jsme opravdu v Lužických horách, takže ty kopečky tady jsou. Já teda můžu říct, že všichni závodníci se s tím popasovali slušně. Po trati jsme sledovali a dávali do toho úplně všechno. Dejte svým dítěti šanci, jak se z něj stane takový bourák, jako tady z Míši. Je to velký sportovec, mě překvapil už hodněkrát s tím, co všechno dokázal, co dělá. A fakt má srdce takový ten dříč, za srdce na správném místě, prostě super. I vaše dítě může být velký sportovec, bez ohledu na to, jestli bude na prvním místě nebo na třetí. A je to tady fakt super, takže doporučuji. A těším se na vás.
ale kamaráde. Nebo jestli uvěřujete, tak si mě najděte, jo. Kdybyste si mě nenašli, tak se mi líbí. 2, 1, start! Super, super. Dobrý projeď, a už zabej. A už zaber. A tak, jeď. Super. Dobrý. A už zabej. Jde. A už teď nemůžu. A pořádně, zaber, ať proženeš mamku. Pojď. Oni měli zase defekt. A dolů jedete, super. A pak už jenom do kopečka. Super, Eli. Super, a zatáčíš. Jo? A jedeš dolů. Super, Eli. Pojď, Mišáku. Tahej rukama, pojď. Jednička a jedu. A zatáčej. Jo, super. A dožeň segru, šlapej, nebrzdi, jeď, šlapej. A tahej. Tady vidíme nějakýho závodníka, co jede na obrazovce, ale protože to je trenažér, tak toho závodníka někdo řídí a někdo mu dává energii. Ale hoďme, kdo to je. Jsem to já. Jinak by stál klidně uprostřed cesty a nepojede nikam. Urazí se, že jsem ho opustil a nepojede nikam. Takže i takovýhle trenažéry mají černý koně. Čekáme na výsledky. Myslíš, bude bedna? Já myslím, že jo. I když mohlo to být ještě lepší, ale myslím, že jo. Už tam mám trojku. No, tak já jsem ti říkal, že tam možná dáš i čtyřku. Prostředkem, jo? Ten hrb prostředkem. Jdem. A zaber. Zaber přes něj, jo? Pojď. To je ono. Dobrý. Tak. Ještě než nastavíte ten správný místo, tak pojďme přivítat závodníka v cíli. Dalším závodníkem. Míša Tereska, tak ten právě teď dojel také do cíle. Autentický záběry má taky natočený, tak doufám, že bude potom k dispozici. Volně ke stažení, třeba na YouTube. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, startování podle mě. Všichni se nám rozdělili. Super, jeď.